Vítejte u dnešního videa. Stát se světově proslulým modelem či modelkou už ve 3 letech může být pro někoho celkem divné. Nicméně na světě existují děti, které si svým vzhledem vydělávají ohromné peníze, jsou středem pozornosti, užívají si slávu a staly se tvářemi světově proslulých značek. V dnešním videu se tedy podíváme na žebříček 10 nejkrásnějších dětí planety. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. 10. místo. Lily Chi. Kariéra této dívky z Brooklynu začala celkem náhodně, a to přímo na ulici, kdy si ji všimla zaměstnankyně modelingové agentury. Po úvodní schůzce s rodiči podepsali kontrakt a od té doby se Lily stala tváří značek jako je Nike nebo Ralph Lauren. Za poslední roky svým vzhledem vydělala více než 20 000 dolarů a další nabídky se jen hrnou. 9. místo. Cooper Lunde. Cooper Lunde se narodil v únoru roku 2013 do kanadsko-korejské rodiny. Díky těmto fotkám umístěných na jeho Instagram si Cooper získal pozornost 100 000 lidí po celém světě a jeho modelingová kariéra započala už když mu byly 4 roky. Dnes žije se svojí rodinou v Jižní Koreji, kde spolupracuje s významnými značkami, fotí do módních katalogů a občas hraje i v reklamách. 8. místo. Ava Marie a Lee Rose. Ava Marie a Lee Rose jsou identická dvojčata, narozená roku 2010 v Kalifornii. Svoji slávu získali opět díky Instagramu, když jejich matka začala zveřejňovat tyto společné fotografie. Dívky téměř okamžitě upoutaly pozornost hned několika modelingových agentur a nakonec podepsali smlouvu. Kromě modelingu dívky milují plavání, tanec a radost z toho, že jsou ve středu pozornosti. 7. místo. Anna Pavaga. Anna Pavaga patří mezi nejoblíbenější a nejúspěšnější dětské modelky na světě. Její jemné slovanské rysy obličeje, velké oči, plavé vlasy a plné rty už naznačují, že Anna pochází z Ruska. Modelingu se věnuje už od svých 4 let. Vystupuje v reklamách na dětské oblečení, případně i reklamách na hračky a sportovní potřeby. Dokonce se objevila i v několika hudebních videoklipech i filmech. Kromě modelingu pak Anna miluje zejména balet a gymnastiku. 5. místo. William Franklin Miller. William Franklin Miller se narodil roku 2004 ve Velké Británii, kde působil jakožto dětský model. Zároveň se také stal velmi oblíbeným na Instagramu a dnes na této platformě má přes 1,4 milionu sledujících. Kromě modelingu okusil William také herectví a zahrál si hned v několika filmech a seriálech. Někteří ho dokonce považují za jednoho z nejkrásnějších modelů na světě do 18 let. 4. místo. Sofia Razuváeva. Tato 13-letá dívka je další modelkou pocházející z Ruska. Po drobných neshodách se svojí matkou, která modeling nejprve zavrhovala, se Sofii nakonec podařilo získat kontrakt s jednou z nejúspěšnějších modelingových agentur v Rusku. Od té doby se Sofie podílí nejen na fotografování do časopisů a katalogů, ale také na televizních pořadech, je oblíbenou na Instagramu a také natáčí videa na svůj YouTube kanál. 3. místo. Jare Ijalana. Jare Ijalana není na rozdíl od ostatních dětí v dnešním seznamu profesionální modelkou. Přesto byla jmenována nejkrásnější dívkou planety. Tyto fotografie půvabné nigerijské dívky pořídila fotografka a žurnalistka Mofe Bamovu při cestování napříč Afrikou a okamžitě vyvolali poprask po celém světě. Možná tedy čeká malou Jare kariéra na přehlídkových molech. A nebo je také možnost, že nadále zůstane se svojí rodinou v zapadlé vesničce někde v Nigérii a bude žít skromným, obyčejným životem. 2. místo. Anastázia Bezrukova. Anastázia Bezrukova se narodila v Moskvě roku 2004 a už ve svých 10 letech byla jednou z nejžádanějších dětských modelek na světě. Bezrukova pracovala se značkami jako je Benetton, Pinko nebo třeba Moschino.
Dokonce se také dostala na obálku magazínu Vogue. Kromě modelingu se Anastázia také vydala na cestu herectví, kdy si zahrála již ve dvou ruských filmech. První místo – Kristina Pimenová. Kristina Pimenová je už delší dobu známá jakožto nejkrásnější holčička na světě. Její matka je Glykéria Širokova, bývalá ruská modelka, a otcem je fotbalista Ruslan Pimenov. Kristina se modelkou stala už v pouhých 3 letech a od té doby spolupracovala s nejrůznějšími světově proslulými značkami. Kromě zakázek v modelingu ještě stíhá Kristina gymnastiku na světové úrovni. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.